Čus a vítejte u 26. partu Let's Play hry Return to Castle Wolfenstein. Tak už to je skoro dohraný. Takže hopla. Tohle by možná mohla být už poslední mise. Ne? Možná? Já nevím. A už jsme hodně daleko. Hej, to je poslední mise. Juhu! Takže to je vlastně poslední part. Jo. A naším cílem bude zlikvidovat Heinricha prvního. Nemáme pro tebe v této chvíli prakticky žádné informace o tvé misi. Jsi na nezmapovaném území, takže je na tobě. Udělat, co uznáváš za vhodné v této situaci. Pokud nebudeš schopen přerušit obřad a zabránit supervojákům, aby se přeměnili na temné rytíře, pak musíš konečně zastavit bleveckou a obřad vzkříšení. Jak dokončíš úkol, je jen na tobě. Osud svobodného světa není leží ve tvých bedrech. Na tvých bedrech. Agente Blaškoviči, selhání není možné! Pum. Doufám, že se nahrává ta kacce. Asi jo. A už je z něho škivá zombice. Docela to byla pěkná. Počka. Baterka. Já mám plno, sakra. No, sakra, to je spíš dobře, hele. Takový, jo. Vypadá hustě ten plamenomet. Proč ho nemůžu? Je to vůbec plamenomet? Není to náhodou ta Tesla? Jop. Životy. Já bych potřeboval trochu nábojů do plamenometu. Nějaký palivo. Tak vybavíme se úplně maximálně, všechno si přebiju. Nasadíme si, no tak tlumič to je asi zbytečný. Pum. Jo, dobrý, že tohle mám náboje. Tak jo, tady jsou, oh, tady je plamenometu, palivo. Skvělý. Přebijem rotačák, sice, no tam ještě byl, můžu nahoru ještě. Jo, určitě, tady. Jo, dobrý, ano, výtečně. Tady jec ležel, že jo? Já jsem ho vzal? Aha, tak jo. Skoč. Já nemám žádnou vestu. F5. Hop. Ne. To je zmenšení na toho, co bude venku. Já to zničím. Kdyby to šlo. Pum. Dobrá. Dveře číslo 1. Dobrý den. Kde pak je ta paní tam? Ta je ošklivá. Jak se blíží. Tak co na ně? Já se jí bojím. Podívejte. Hej! Pomoc! To ne? Ty vole! Já ho nevidím! Ne! Běž pryč! To neplatí, teď já jsem umřel, to ne, F9,
Dobře, tentokrát se budu snažit to nepokazit. Tak jo, co si na ně ale vzít, co si na ně hrotné? Mám náboje do Panzerfaustu? Ne, já nemám vůbec Panzerfaust. Kšt, tak. Čím je, začneme. F5. Tak začneme tradičně. Co to zasypalo? Začneme tradičně. Je ošklivá. Hej, nepřiha... Co se mnou házíš? Žádný balón. A hlavně se mnou neběhej, to je ošklivý. To je ošklivý. A tě zapálím. Určitě jo. Vidíš to, vidíš to, vidíš to, vidíš to. Už hoříš úplně. Dám ten rotačák. Tady by mohly být... Jo, jsou tady lékárny. Já bych chtěl... Tyjo, takových lékáren? Nech mě. Já bych chtěl vestu. Tak pojď. Uj, já tě úplně rozmašíru na kaši. Vidíš to úplně... Ty vole, au. On si se mnou hraje golf, nebo co? Úplně mě odhodil? Tam já nejsem. Smůla, kámo, ham. Kde? Jo, tam je, dobrý. Já ho neviděl na chvíli. Schoř, pekle. Ty taky. Schoř víc. Nech mě! Kšt. Headshot. Kde mám tam tu hustou zbraň? Jo, tady. Jsem selek, my vlezli před ksicht. Parchanti, kdám tu zaslu. To je hustý. Uí. Vedle, on mě trefil, tak mě mohl trefit. MP4, dřív všechno. Řeší. Headshot. Hele, už budeš mrtvý, já tě kopnu, jo? O, dobrý, ne? Není tady nikde někdo? Ty jsi hloupej. Běží. Oh, už neběží, ale už kulhá. Došli mi náboje, mám ještě v tom snu? Jo. O, ztratil si kousek brnění, co? Smůla. A ti hodím dáreček. Počkej, ne, to není chytrý. Vidíš? Počkej, na mě spadl kámen, au. Tady je někde nějaký jeřáb, potom na něj jde schodit. Pojď ještě kousek sem. Já on se healuje. Jsem se healovat. Kam ti přestaň se healovat? Co to znamená? Aby se ty stal dělat takový ty gesta těma rukama. Víš, někoho by to mohlo urazit, třeba. Au, ne, lékárnu, ne. Mačka, tamhle jsou. Založí třeba, palba. Lékárnička, ham. Dobrý, F5. Baterka. Kam šel? Jo, tamhle je. Schoř. Uiii. Bacha, duch. Už bude mrtvej. Já tě quick. Backstep. Jak už je úplně to, ohlej. Ty vole, on je pích, napích. No vidíte, golf chce hrát. Já to věděl. Kde pak mám ten roztačák, skvělej nejlepší. Tady. Venom, do akce. Jaha. Obsahej se, to bude plisa. Už vůbec nevíš, prosím tě. Já nám náboje. Teda náboje, životy. Pardon? Co jste říkal? Aha. Hezké. Come in. You wanted to see me, sir? I just finished reading the last of the reports. It's still hard to believe. Well, I
Suppose we can close the book on Operation Resurrection, wouldn't you agree? Yes, sir. Jack, I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did, but seeing how this mission never officially existed... I'm sure he understands, sir. Well, I hope at least he's enjoying some well-deserved time off. Oh, yes. He's off on a little R&R as we speak. Ah, excellent, excellent. Anything special? Yo! Takže tohle je úplně celá hra. Doufám, že se vám tento let's play líbil. A to je asi tak... Moment, zpět. Aha. A to je asi tak všechno. Uvidíme se tedy u nějakých dalších mých videí. A do té doby se mějte hezky česky a zdarec.